Takže ahoj lidičky, vítám vás u nového videa. Dneska se tady budu otevírat Kinder Joy, Stranger Things. Mám ještě 21 a protože měla jsem mít 22, ale padlo mi z toho jednoho Demogorgon. Už jsem nevydržela toho jednoho otevřít. Vůbec jsem nevěděla, jaký tam padne. Vůbec nevím, já vůbec nevím, jaký z těch čísel může padnout vůbec. A tady mám ještě nějaký, ale to je jedno. I mimochodem lidičky, nevšimněte si tohohle, musela jsem se to dát na Pringlesky, abych měla obě dvě volné ruce. A nevšimněte se mě do komentářů, že to prostě neumím. Vůbec nevím, jak se jmenují ani ty postavičky. Jako sorry, já jsem viděla to pro první sérii. Oh my godness. To je jako fakt L? To je L? Děláte si se nesrandu. Tohle to je L. Lidička, tady mám 2 L, prostě 11, takže